Hello my friends a po dlouhé době vítejte u nějakého oslavného videa. Dneska tady máme opravdu velice podstatný milník, protože jsem včera, myslím, že nevím, jestli to bylo včera nebo předevčírem, každopádně jsem dosáhl 10 000 odběratelů, což je naprosto úžasné a můžu, myslím, s klidným srdcem říci, že bez vás bych to asi jakože nedokázal. Těm, co už mě trochu znají, určitě je jasné, že jsem neměl vůbec nic připraveného, takže teď musím rychle něco vymýšlet. No tak jsem se rozhodl, že vám řeknu, jak asi tak vznikly mé tradiční záležitosti, jako je můj pozdrav, mé rozloučení, no a v neposlední řadě také mé logo. Takže začneme mým typickým pozdravem. Hello my friends. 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 Oficiálně poprvé jsem Hello my friends použil ve 20. části a zároveň také poslední části Let's Play na Plants vs. Zombies. Hello my friends and welcome to the grand finale Let's Play Plants vs. Zombies. Původně jsem teda jenom ze strany udělal anglické intro, ale ono to tak nějak u mě zůstalo. Naproti tomu, že jsem ještě po několik dalších videí tento pozdrav nepoužíval a použil jsem standardní první oficiální pozdrav Hello my friends, tedy ten, který už mi prostě zůstal a od té doby ho používám prakticky u každého svého videa, byla druhá část na hru Assassin's Creed Brotherhood, Let's Play Assassin's Creed Brotherhood, no a od té doby už prostě je to takhle pořád. Tím pádem můj pozdrav je tady už od 13. listopadu roku 2011. Co se týká rozloučení, to už tady stává o něco déle, a to konkrétně od 5. června roku 2011, stejně jako tedy můj pozdrav, ale o něco dříve. No každopádně první oficiální použití v Let's Play je ovšem až datováno k 10. červnu toho samého roku, logicky samozřejmě. A to konkrétně u velice speciální části na Raymana. Uvidíme se zase příště, takže zatím, hej panit! Jak jste si mohli všimnout, původně to bylo pouze a jenom hej panit. Ovšem, postupem času se na to nabalovaly další a další informace, no a dospělo to až k tomu slavnému hej panit a uvidíme se u nějakého let's play, popřípadě u jiného gameplay videa. Ale proč jsem vůbec tady ten pozdrav vymyslel, že? V zásadě, v době, když jsem ho vymýšlel, tak byl můj největší vzor Týv Tichý. No a protože Týv Tichý měl samozřejmě svůj slavný pozdrav, mějte se a smějte se, tak jsem prostě potřeboval něco vlastního, něco speciálního a něco absolutně unikátního. Do té doby jsem totiž používal poměrně takové běžné a nějaké nespeciální zatím čau. No a potřeboval jsem to nějak ozvláštnit. Tím pádem jsem teda zachoval samotné zatím čau. A protože jsem ho přeložil do jiného jazyka, protože jsem ho dal do Google překladače a hledal jsem nějaký jazyk, ve kterém by to bylo nějaké takové nejzajímavější, nějak kde by se mi to nejvíc líbilo. No a narazil jsem na přeslavnou finštinu. Google teda už teďko nějak změnil ten výraz, už je tam nějaké nema, nebo kdo ví, co to tam je, každopádně v té době tam prostě bylo hej panit, no a tím pádem jsem si to prostě tak nějak vzal, protože se mi to nějak speciálně líbilo, no a od té doby prostě už to tady s námi zase je. V průběhu června roku 2012 jsem při náhodném prostě procházení YouTube narazil na jeden speciální seriál, který by měli všichni mý fanoušci znát. Ano, dámy a pánové, je to slavný a přeslavný Rocko's Modern Life. Z nějakého důvodu, ani sám nějak nevím jakého, jsem si tenhle seriál tak oblíbil, že jsem prostě z něj udělal i jeden obrázek, jeden speciální obrázek, který jsem nakreslil a od té doby už ho asi znáte úplně všichni. Ano, dámy a pánové, je to sice mé logo, ovšem původně to ani mé logo být nemělo, prostě to mělo být jen tak pro zábavu něco, vůbec jsem nějak nevěděl, že se z toho stane moje logo. Až nakonec jsem si tak nějak uvědomil, že by to nebyl až tak úplně špatný nápad. Tím pádem jsem to převedl do počítače, všechno jsem tam nějak v grafických editorech obtáhnul, vybarvil, no a nakonec teda jsem tam přidal nějak tak svůj nápis. No a tím pádem takhle už to tady opět s námi je až dodnes a v nejbližší době se to nikdy nezmění. Na závěr vám poskytnu má předcházející loga, která podle mě jsou absolutně příšerná, ale prostě byla jediná do té doby, než jsem právě objevil moje krásné nejlepší logo, které jsem v životě udělal. No takže tady ho máte, toto je, dámy a pánové, první logo. Myslím, že to je absolutně bez komentáře. No, jdeme dál, toto je mé druhé logo. Jako trošku lepší, že jo, ale pořád to opravdu asi není úplně ono. No a potom už teda toto je mé třetí logo, pak už jsem žádné jiné neměl, prostě za celou dobu jsem vytřídal tři loga, konkrétně jsem vytřídal dokonce i pouze tři mikrofony a prostě nic jiného. Jestli se zatím stačím dva nahrávací systémy, tím pádem Framps a Avermedy, což asi možná někteří ví, měli byste to teda vědět. No a to je asi všechno. Děkuji vám za 10 000 odběratelů, i když podle mě by se youtubeři neměli zaobírat počtem odběratelů, ale spíše počtem shlédnutí, protože počet odběratelů to je prostě jenom počet lidí, kterým se vaše video zobrazí na hlavní stránce.
To, že si ho pustí, to už prostě nějak tak není ve vaší kompetenci a nemůžete to nějak ovlivnit. Tím pádem můžete mít spoustu odběratelů, ale když se nebudou koukat na vaše videa, tak prostě je to, jako byste neměli žádného, že jo? Takže zaobírejte se spíše počtem shlédnutí, počtem lajků a počtem komentářů a hlavně kvalitou komentářů, jaké komentáře dostáváte, protože to je podle mě to, o co běží a proto já ty videa dělám, ne kvůli tomu, abych měl hodně odběratelů, protože to prostě není úplně tak nějak směrodatné. Takže víc než 10 000 odběratelů, víc než 4 miliony shlédnutí a pokračujeme dále, už třetím rokem jsem tady s vámi a ještě dlouho tady asi s vámi budu, takže já se s vámi loučím, slovy Hey Panit a uvidíme se zde u nějakého let's playe, popřípadě u jiného gameplay videa.